Vzpomínáš na tu studii, na které jsem pracoval? Pojmenoval se mi Sabina S. Tak dneska večer jsme přijali novou pacientku, Rusku. A jmenuje se Sabina Špilrajnová. Ve vašem případě jsem z různých důvodů zvolil odlišný přístup. Protože máte o medikační postupy zájem, zeptám se vás, jestli byste nechtěla u některých mých pokusů asistovat. Ani nevíte, jak je pro mě důležité vědět, že je tady někdo, kdo bude po mé smrti v mé práci pokračovat. Všichni ti ctihodní lékaři se dožadují Freudova kupálení. V tomhle jádru vašeho sporu s doktorem Jungem? Já s doktorem Jungem v žádném sporu nejsem.